Krásný den vám přeji u dalšího dílu Teplé i studené kuchyně Jakuba Hübnera a přeji vám ho s mým dnešním hostem a tím hostem je krásná dáma s krásnýma brejlema, to jsme si říkali, že ti to moc sluší. Děkuji. Je to herečka Miluška Bittnerová. Dobrý den. No, já jsem rád, Miluško, že jsi přišla. No, já jsem ráda, že mě konečně někdo pozval na jídlo. Pozor, ty jsi říkala, že úplně jako nevaříš, je to tak? Jako úplně. Takhle vařím, ale z donucení. Z donucení. No to znáš. Nemáš v tom jako nějaký úplně extra zalíbení. Člověče ne, furt jsem ho nenašla. Nenašla takže si ho. O to víc miluju, když uvaří někdo jiný, ale já ráda pomůžu. No. Dobře, no a my máme za sebou Štědrý den. Zaplať pánbu, že? Ten schon už je za náma, ale další schon přichází, vlastně trošku schon, protože máme za chvíli Silvestr. Tak my tady máme vlastně k Silvestru, že jo, se pojí pomazánky, nejrůznější chlebíčky, prostě no, musí toho být party, hodně. Oslava, musí toho být hodně, brambůrky, všechno, kola, to známe. Tak, no a my tady máme tyhle ty dvě pomazánky, no a tak samozřejmě, co bys jako radši? Namazala bys to na kupovanou veku nebo na domácí? Jo, na domácí. Na domácí. Já teda na domácí. Na domácí. A vzhledem k tomu, ale že jsem bezlepková, tak já moc šanci nemývám, takže já spíš jako třeba... Já co, tě nepotěším. Jako na okurku nebo tak... Nepočkej, ale já stejně jako bych měla šetřit ten žaludek, abych mohla sníst třeba o to víc pomazánky. Takže ty si upeč. Jo. Jo, ty si upeč a spíš sníš míň pomazánky. No, rozumíš? A mě si tu veku víc. No, dobře. Ale pomůžu ti. Jo, dobře. No tak jo. Každopádně si upečeme domácí veku. Výbornou. Miluško, a na tu domácí večku budeme potřebovat následující vlečku ingredience. Hladká mouka, voda, plnotučné mléko. My tady máme tentokrát sladěnku. Můžete ji nahradit samozřejmě medem, včelím medem. Jde o to, aby to byl jednoduchý cukr. Nerafinovaný. Můžu si čuchnout? Ano. No ono to má takovou zvláštní jak melasa, trošku něco jako melasa. Sladinku pořídíte v jakýchkoliv obchodech se zdravou výživou, třeba například tak. A pak tady, já jsem to záměrně dal na jeden talířek, věční rivalové, droždí a sůl. A co, to je mlíčko? Mlíčko plnotučný. A pak tady máme sádlo a máslo. No a pak tady máme ty pomazánky, já vám je hned představím. Máme tady domácí česnekovou pomazánku s tvarohem a rikotou. A pak tady máme domácí samozřejmě z uzené makrely, z avokáda a humusu. Hele, to je ale jako... Jako... No humus to právě vůbec není, je to luxusní. Ale je to strašlivá, jako, Tak ochutnáš to. Já kdykoliv mám chuť na rybí pomazánku, dělám si tuhle, protože v tom nemáte ani majonézu. Fakt je zdravá, výborná, luxus. No já se tak těším. Dobře, no tak se dáme do práce. A my se do toho dáme. Takže Miluško, začínáme teda přípravou omládku. A já vám hned řeknu, co omládek je. Já odmítám mluvit ve vaření o nějakým botoxu a tak, ale... A to není botox. Ne, omládka. Omládek. Omládek to je to samý, ne? A není to ani děda Mládek, ne. Ani něco takového. Právě, že je to... No, já ti to hned vysvětlím to tobě a vysvětlím to i vám, co je omládek. Je to druh kvásku a hned o tom začnu mluvit. Podáš mi ten... To je ta moje akce, jo? To je to tvoje akce. Teď se dívejte, kvůli tomuhle jsem byla pozvaná. Já totiž ale naprosto až geniálně na umím poprvý. Podat... Jo? Ano. Takhle... Díži. Kotlík. Říká se tomu kotlík robota. To je fakt? Já jsem taky říkal, díže správně je kotlík. A my si připravíme druh kvásku zvaný omládek. Prosím vás, vezmeme droždí, rozdrobíme si ho do té díže. Přiměřeně. Máme odváženo 20 gramů. Je to půlka kostky droždí. Takže nepřiměřeně 20 gramů. Sůl nebereme, nepřisapáme. Ne. A to není kamarád. Není to kamarád. To se nám tam líbí. A koho tam přidáme? A k tomu právě, aby se to hezky, aby to nastartovalo proces toho kynutí, přidáme tu sladěnku. A sladěnka právě, nebo med, můžete to nahradit medem, když nemáte sladěnku, tak sladěnka nám nastartuje alkoholové kvašení. Jo, tak pozor. Jo. Tak tomu začínám rozumět. To já po každém panáku omládnu. Jakmile si dám panáka, tak se cítím hnedka mladší. Omládek a sladěnka jsou fakt zvláštní slova. Tak a zapamatuješ si je, jo, až odsud odejdeš? No. Máš na ně nějakou píseň jako zpěvák? Složím. Jo, děkujeme. Ano? Dobře. Dobře, tak. Bude mít úspěch, říkáš. To si píš. A my rozmícháme droždí s tou sladěnkou. Chceš něco držet? Podívej, hele, jak mi to hezky tady tu košili dělá.
No, jde ti to krásně. Ale zatím ještě nic, ale neboj, tvůj čas určitě přijde. Když máme takhle krásně rozmíchaný to droždí s tou sladinkou nebo s medem, ono se nám rozpustí, skapalní, přilijeme vodu. Máme odměřené množství z receptu. Zase to tak trošičku rozmíchneme a teď, proto tady mám tu váhu, musíme z celkového množství mouky odvážit 160 gramů hladké mouky. Omládek náš. Sladinka. Co pak nám tu děláš? Sladinka. Kineš, ještě nebudeš. Jsi zase osobní, ale. Hele, takže toto tak. Už je teda ten omládek, jo? A tenhle omládek necháme kynout. Hodinu. On nám zdvojnásobí, možná i strojnásobí objem, záleží, jaký máte teplo v místnosti. A do toho omládku nakynutýho přidáme zbylou mouku, mléko, sůl a tuk a vymísíme finální těsto na veky. Omládek se dělá proto, že vlastně výsledná chuť a trvanlivost pečiva je mnohem lepší a trvanlivost je delší. Vydrží nám ta veka díl jako měkká, těsto je takový kypřejší, prostě lepší i na chuti a je to právě tomu, díky tomu alkoholovému kvašení. Ano. Takže zase něco jako botox, ale přírodní. A přírodní botox. Prostě to vydrží díl. No. My tu máme prázdno, vybíleno, protože všechny suroviny máme tady v kotlíku. Dali jsme je do nakynutého omládku. Ano. A Miluška nám to teď dá hezky tady na šup. Počkej, já jsem přišla kvůli té frkačce. Ano. Takhle sem to dám. Tak a dej to tam tak, aby to zapadlo. Tady vidíte, že nemám doma tak, tento přístroj. Tak, a teď otoč. Kam? Doleva, aby to, tak. Držujeme. Dáš to dolů tady, tady hele vzadu, ne tady, tady, tady máš takovou páčku, tu jenom zmáčkni. Tak, a to už umíš, musí to zaklapnout, ještě. Tak, krása. A teď to a začne teď strašně, to ne. A teď z druhé strany máš. Počkej, jak to nesedí. Počkej, začne to strašně. Vy úplně to vyboukne. A kam to mám dát? Tak, jo, jak se toho lekla. Já totiž si myslím, že vaření je fakt jako nebezpečná věc. Není. A takhle vymísíme těsto, až z toho máme krásnou hladkou kouli, která se nelepí a je úžasná. Ještě zlepíme? Ne? Ne, tak ne. Je to v pořádku. A, prostě dokud nemáme hladké těsto, mísíme 5-7 minut a dáme kynout. My jsme si těstíčko přendali do takovéto krásné zadělávací misky a už nám nakynulo. Přendáme si těsto na pracovní plochu. Hele, jak má v sobě ty bublinky, to je přesně. To má být, jo? To má být. No, tak. To má být. Můžete si pomoučnit, pracovní plochu nemusíte, my jsme si pro jistotu pomoučnili, jo. A to těsto se musí ještě tak jakože popřekládat, zpracovat, znovu. A ty jsi to fakt už někdy dělal. No. To jako je vidět, ale opravdu. Dělal. Já jsem si tenhle recept vymazloval. Až jsem si ho vymazlil. A když máme takovýhle hezký bochánek. Ano. Rozdělíme si ho přesně na půl, protože budeme mít dvě veky. Vezmeme nůž. Dobře. Ano. A přesně ve prostřed řízneme. Už to někdy dělal. A podívej, jak to krásně řežeme. No, my máme totiž speciální nože s absolutně turboostřím. Aha. Víš? Jo. No. A máš zatím všechny prsty, takže ty nože nemáš dlouho. Ne, jako hele, já se snažím být opatrný, ale prostě ne vždycky to jde. Každopádně neradi bychom si takto před Silvestrem uřízli všechny končetiny. No, přesně, čekáme až na petardy. Ať má co lítat. Tak. Hlavně ať to lítá. Tak, takže hele, dva bochánečky. Tak, hele, ano. Vezmeme si teď jeden bochán a já dělám tohle. Dobře. Musíme si to roztáhnout na takový jakože obdélník prostě. Obdélníček. Protože veky, jak je dobře známo, mají tu střídku takovou málo bublinkatou, že jo? Je taková jako... Málo bublinkatá. Málo bublinkatá, no, jak to vlastně popsat. No nemá prostě v sobě tolik těch bublinek. To znamená, že my musíme to těsto co nejvíc... Co? Jako zpracovat, aha. Aby se nemohlo tolik, jakože... Aby nemělo prostor pro tvoření těch bublinek tolik. Aha. To znamená, že my, když si uděláme takovejhle obdélník, tak hezky si tu poplácáme právě. Pan soukař má radost. Má radost.
Ale já bych ti ráda pomohla, ale... Tak jako víš to, a tak mi něco řekni. Řekni mi třeba, hele, jsme na sklonku stávajícího roku, čeká nás rok 2023. Ty jo, viď, ale kdo by byl nadál toho, že ten rok opravdu přijde? Ano, a že se toho dožijeme všichni. No přesně, jako, to musíme šťastně vstoupit, jo. To no právě. Pozor, jo? A na to si musíte dát pozor. Nezapomeňte, že 1. ledna, tak, až bude, tak musíte myslet pozitivně a musí se vám dít pozitivní věci. Ano. Jo? Abyste měli takový celý rok, že jo? Tak. Co říká, ne? Na jak nový na nový rok, no, tak po celý rok. Takže přesně. Opatrně, no, jen naznačujeme opatrně, jo? Tak, takže jestli budete takhle vařit, tak budete vařit každý rok. Teda celý rok. Celý rok, hezky, jo? Takže musíte opatrně, jako já, si takhle k někomu postavit a sledovat ho. Ano. A pak máte šanci, že vám někdo uvaří. Máte šanci velkou, a hlavně když... No, potkáte někoho, kdo na vás bude hodnej a bude to chtít vám uvařit. No. Já chci třeba. Jo, ty chceš vařit. No. A co chceš víc, zpívat nebo vařit? Jak ty to máš? Já jsem rád, když vlastně ono tak všechno je jako v takovém nějakém, jako v takové harmonii. A jakože tak se to doplňuje hezky. Mně samozřejmě mojí prioritou je zpívání. Jo. Ano. To je jakože úplně nejvíc. Úplně. Úplně nejvíc. Už od mých 10, vlastně už, když jsem se narodil. Dobrý, já už jenom, jestli jsi si všimla, začínám jako rolovat, jo. Jo, všimla jsem si, roluje. I vy si všímejte. Roluju, roládu. A roluju ji tak, aby právě tam vevnitř bylo co nejméně vzduchu. Proto jsme si to těsto takhle rozplácali na ten obdélník. Tak, a my když takhle, a jde i o vlastně tvar té bagetky, aby jsme ji měli všude stejnou, jo. Takže my takhle si zarolujeme tu veku. A jak jste si mohli všimnout, tady máme takový jako otvůrky. Ty tam nechceme, jo? No ty tam nechceme. Takže, tak jak bys to vymyslela? Já bych to takhle nějak zhňácala. Já bych to zhňácala. Tak, abys to zhňácala. No, co? My to zhňácneme, ale trošku si pomůžeme. My tady vezmeme ten horní díl toho těsta a podvineme ho dolů. Ano, podívej, hele. No, ale... A hele, vezmeme i tady a podvineš ho pod ten zbytek. Ano. Takhle si vytvoříš veku. Takže jednu veku už máme hotovou. Samozřejmě musíte mít úplně ve spod ten konec té rolátky, aby měla hezký tvar. Kdybyste to nechali tady, tak ona se při pečení tak jako začne rozjíždět. Jo? Ne, dobrý. Já právě si říkám, co do toho deníčku. S osládek, omládek, sladěnka, okraje, jako, ale okraje, jo, vidíme všechno. To. Vidíme to. Dobře. Tak, zatím si ji tady dám takhle stranou, tu jednu večku. No a úplně stejně pracujeme i s druhým dílem těsta. Miruška se teprve chopí náčiní a pošmrdlá nám nakynuté veky vajíčkem. Já doufám, že důvěru ve mně vkladenou nesklamu. No tak rozhodně nesklameš. A teďka jako až šmrdli. Krása. Jo, krása, děkuju. Já jsem to dlouho trénovala. Jak jsem se dozvěděla, že jdu k tobě do pořadu, jo? Ano. Tak já jsem říkala, nevím, mám zavolat Plorajchovi, ať mě nějak jako něco naučí, abych prostě tady nezdržovala. Nezdržuješ, jo. To já, ale ty to máš rychlejš, než já bych to měl třeba. Já se vším strašně moc crcám. Hele, no já právě, já ne, ale... No, určitě, má to výhody. Jako nejradši bych to polila. To stačí nebo ne? Ne, to už by moc teklo kolem a to bychom pak měli takovou smaženku. Aha, smaženku nechcem. Nechcem. Ne. Tak, no je to krásný a takto připravené veky vložíme do trouby předehřáté na 190 stupňů. Aby hezky vyběhly, na těch 190 pečeme takových 8 až 10 minut, pak stáhneme na 165-170 a dopečeme 15 minut. Takže celková doba pečení 25 minut. Já si to musím napsat. Nebo i recept dostaneš. No, děkuju. Veky máme pečené, jsou krásně zlatavé a dělba práce, vážení přátelé. Já Milušce tady nakrájím, pokusím se o to, plátky večky. Ano, já jsem odložila frkačku. Ano. Čekám na plátky. Všimněte si, rozcvičuji prsty. Samozřejmě. Aby to byla filigránská prácička. Krásná. Děláš takový ty orientální tance, můžeš? Ne, vlastně i flamenko. Jako... Flamenko, teď jsem to chtěl říct, to není orientální, to, o, to teda skoro, není. Tak, jsme vedle, tak hele, orientu Silvestr. Daleko. Hele, takhle. Po lahvince sektu, ano. Jako už je to jedno. Jestli je to je orient, nebo... Že tam, hlavně, tam že se tančí. Hlavně, že se tančí. Prosím vás, na to nehleďte, jo? Když chcete tančit, tak prostě tančete.
Veku máme samozřejmě vychladlou, krájíme pečivo vychladle. No, hele, to je boží úplně. Ukáž. Hele, šáhni na tu střídku. To je veď. Do prčic. A nebudeš si chtít, jenže ty to nemůžeš. Leda bezlepkový si upít z doma. No, ale víš, co je zvláštní, tak. Že ty bezlepkové věci nejsou tak chutné. Nejsou tak chutný? No, já nevím, tak. Něco jim tam chybí, nebo přebývá. Já víš co ne, já si myslím, že je to v té konzistenci toho těsta, tím, jak no, tam není ten lepek. No, tak asi. Je to taky rozpadající se, nemá to tu, no prostě to není ončo. Hele, a co, a jako rustikálně, jo? Mám to tak nějak rustikálně. Jako... Jo, a nejlepší. Ne, a já ti k tomu ještě tady dám rajčátko, na to hezky. Co? Málem mi upadlo. Ale prosím tě. Tak. Yeah. To je... Škoda jíst. Přiznávám, že jsem ochutnala tu pomazánku a je naprosto luxusní a vůbec nechápu, že je tak zdravá. Protože ona chutná... Co je zdravý, tak není moc dobrý. Právě, to víš, ale to jako, ježiš, a v tomhle já jedu, prostě většina zdravých věcí není úplně chutných, ale tohle to je fakt výborný. Chutná ti takhle, no, no. Dvě rajčátky. Takhle dvě, jo. Jako každý dostane jenom dvě, dobře. Já jsem takový spíš sudej než lichej. Ale jsem dobré mazadlo. Jsi úžasný mazadlo, úžasný mazadlo, padá, jde jako, ti to skvěle. No, jako na YouTube jsem si pustila právě, jak se správně maže, jo. A kdo maže, ten jede. Kdo maže, ten jede. Tak. Přesně. A teď si dáme tu česnekovku. No a tady v té česnekové pomazánce je vlastně taková specialitka to, že tam máme rikotu a tvaroh. Česneková pomazánka je výborná, akorát buď si ji musíš dát s partnerem, no, anebo... To je přesně ono. To je strašný. To jsme tady řešili se Sandrou Pogodovou, když jsme měli první díl tvarůškovýho tataráčku. Tak říkala, že jako spolu, že si jako můžeme dát, ale když je na první rande... Člověk si dá předtím ten tvarůškový tataráček, tak to je stejný prostě jak tady s touhletou česnekovou pomazánkou. No tak ale aspoň jako nemusíš říkat, že už se s tím člověkem nechceš vidět. Prostě si dáš česnekovou pomazánku a je jasný. Prostě se to rande nepovedlo. Ne. A blbý to je, když to dělají kolegové. Ale já mám dobrý kolegy povětšinou a ty to nedělají. Nedělají, tak to máš, ne, to máš štígro takzvaně. Jo. Tak. Hele, a ty si necháme čistě. Samozřejmě na česnekovou pomazánku se hodí vlašský ořek. Hodí se tam i hroznový víno třeba. No. No a aby to bylo tak kompletní, no tak si asi připijeme, ne? To, že tady máme tolik šampusek, není náhodou ne. Samozřejmě. Ne, protože ne, ne. My si připijeme na krásný nový rok s naším celým týmem. Já bych rád přivítal producenta Michala Prostějovského. Dobrý den. Dobrý den, Míšo. Produkční Andrejku. Ahoj! A kameramana střihače, Kubu! Já tenhle zvuk miluju. Teda myslela jsem si původně, že ty skleničky jsou všechny pro mě, ale s váma se ráda rozdělím. Hele, tak ještě si frknem, pojď. Ty máš, tady ta blbá. A protože ostatní nemají mikrofony, tak já teda chci za Andrejku říct, že vám přeje moc hezký nový rok, jo? Všichni vám přejeme krásný nový rok. No, oni taky mějte teda, jo. Mějte se rádi, hlavně... No. To všechno ať to zvládáme všichni, protože... Hodně božího požehnání, hodně požehnání, lásky. Tak. Jo, a hodně peněz, a hodně radosti, a hodně smíchu, a hodně dětí. Jo, a hlavně dívejte se tady na ty lidi, protože oni jsou fakt dobrý. A víte co? Fakt dobře vařej. Jo, jo. Chutná. Děkuju za pozvání. O to nám jde, samozřejmě. Díky moc, Andrejku, já posílám. Děkuju, Míšo. Děkuju. Tram tarará, tak šťastný nový. Šťastný nový rok i vám. Ale a když zpíváš, neměl bys si zaspívat něco? Já, teď mě napadlo, někdo má narozeniny, ale ty nemáme. Tak co? Tak to uvidíte příští rok. Já mám pocit, že máme narozeninovou oslavu, ale tak to je jedno. Dáš tam něco, jo? Něco dobrýho. A samozřejmě k tomu zdraví štěstí přejeme si, ať nám zůstanete věrní i v novém roce. Mějte se krásně. Na zdraví. Já bych rád.